Ahoj rybáři, já vás vítám u nového videa pro kanál inrybar.cz a jak sami vidíte, tak zase jsem na plavačce na mé milované plavané, zase na tom mém milovaném potoce. Od poslední vycházky na tenhle potok uběhly 2 týdny a na tomhle potoku se to hodně změnilo. Když se podíváte detailněji na tu hladinu, tak si všimnete, že po ní plavou takovéhle rostlinky, které ten lov na plavačku pořádně znepříjemňují, ale leďte, že by tam něco dloubalo, ale pokusím se s tím dneska poprat a pokusím se tady dostat nějaké rybky. Taktika bude úplně stejná jako minule, budu chytat vlastně u zatopených tráv na druhé straně, kde prostě ty rybičky budou sbírat nějakou chutnou potravu a věřím, že se mi tam povede nalákat nějaké ryby. Zase používám to jednoduché sladké krmení, které má velmi silnou vůni a které ty rybky vlastně přiláká na lovné místo, budu tomu věřit. Je ale dost slabý proud a docela dost vedro, takže možná se stane to, že tahle vycházka nebude tak úspěšná, protože přece jenom, když jsou takové podmínky, tak těm rybám se nechce moc brát. Ale teď to vypadá, že do toho něco dlube. Strašně rád bych vám všem taky poděkoval u toho prvního videa, vlastně u toho minulého videa o plavané. I když jsem říkal, že to budu natáčet tak jako tak, tak mě strašně překvapila nádherná odezva od vás. Hromada prostě pochvalných komentářů, lajků a taky výborná sledovanost na plavanou. To mělo prostě krásná čísla. Já jako upřímně nehoním se zatím, ale strašně mě to potěšilo, protože přece jenom to točím pro rybáře a kdyby na to nikdo nekoukal, tak by mě to mrzelo, ale to, že to mělo takový ohlas, to mě neuvěřitelně překvapilo a strašně moc vám za to děkuju. Můžu jenom slíbit to, že videa o plavané prostě budou. Budeme je natáčet a i kdyby prostě u dalších videí ta sledovanost byla rapidně nižší, tak já to natáčet budu, protože já tuhle rybařinu miluju. Podívejte se, co to, jak ten splavek vypadá, co to dělá. To je prostě, toto nejde nemilovat, jo. Takže určitě počítejte s dalšími videí a ještě jednou opravdu strašně moc děkuji. Tak a máme tady první rybku, kdo ví, co to je. Tak dnešní rybařinu začínáme menším okounkem. Pro mě prostě super zpráva, že v těch vedrech a kdy ta voda je nekvalitní, tak ti okouni se tady drží, kež by vyrostly do nějakých zajímavějších velikostí a chytal bych tady větší ryby, ale pro mě super indikátor, že ta voda není tak špatná, jak na první pohled vypadá. To je strašně důležité pro budoucnost tady toho potoka. Jdeme ho rychle pustit a jdeme zas na ryby. Tak, jak jsem říkal, hážu to krmení je stejné jako minulé, prostě sladké krmení z červy. Hážu to ne, že dělám velké koule, ale prostě takový koberec, aby ty ryby se zastavily, aby je to nutilo vlastně zastavit na větší ploše a já tak nemusel házet úplně k těm travám, kde je riziko, že do toho hodím a že to urvu, protože ty trávy přece jenom ty čerstvé trávy jsou pevné, takže jemný silon můžu utrhnout. Dívejte, jak ten splaveček krásně jezdí, jak krásně tancuje, je tam. Jeden z prvních záběrů a hned je to něco pěknějšího. No tak to je krásná rybka, super, super. Podívejte se na ní. Nádherná ryba, nádherně zdravá, nádherně mohutná. Prostě tohle jsou ty ryby, pro které tady chodím a o kterých jsem vám už v minulosti říkal, že je strašně miluju. Tohle jsou prostě nádherné ryby. Podívejte se na to, podívejte se na tu stavbu těla, na ty krásně zdravé šupiny, na ty krásně zdravé ploutve. Dala mi pořádně zabrat na ten jemný proutek v tom proudu, dala mi strašně zabrat, i když ta voda je teplá a pro ty ryby to není ideální, tak stejně bojovala. A tohle mě strašně baví, krásná ryba, pojďme ji pustit, aby tady ještě přinesla nějaké nové generace těchto krásných plotic. Tohle je obrovská odměna a to jsem teprve začal, nádherná ryba.
vypadá to, že na krmné místečko najeli ryby. Vidíte se do toho, co si hlube. To bude asi něco menšího. No, nevím, jestli jsem to přece jenom trochu nepodcenil, protože ty vodní rostlinky na hladině jsou opravdu k zbláznění. Tahají neuvěřitelně vlasec, neuvěřitelně se v tom špiní moje montáž, v uvozovkách špiní. Není to nic příjemného. A mě ten proud prostě se nabalí do toho ležícího vlasce a proud vlastně tlačí ty rostlinky a mě to stahuje ten splávek. Jasně, můžu zvednout špičku, což taky dělám, ale pořád stejně do toho splávku tam nějaký metřík vlastně zůstává, takže to je docela dost nepříjemné, ale i kdybych dneska už nic nechytil, tak mi to vůbec nevadí, protože dneska jsem vytáhl naprosto luxusní plotici a to je pro mě opravdu balzám na duši. Jo. Teďka jenom tady tak stojím a koukám na tu barevnou špičku. I když se nehybe, tak prostě tohle je rybařina tak, jak ji mám strašně rád. Tak to vidíte, natačit videa pro jiný rybář, to je prostě pořádná řehole. Jsem tady půl hodiny, už to vypadalo, že rybky konečně najedou. Neměl jsem sice úplně nějaké přesvědčivé záběry, ale nějaké ťukání do splávečku tam bylo. Ještě jsem přikrmil, no a jako na podforu mi přijde takováhle úlicha. No, takže chvíli tady počkám a uvidíme, jestli se bude dát ještě chytat, jestli to přejde, ale vypadá to, že bude brzo tma. Takže uvidíme. Jo, a když se podíváte tamhle vlastně do té tišiny, tak vidíte, jak proud prostě natlačil ty vodní rostlinky, které tady teďka se fakt úplně přemnožily. Já doufám, že aspoň když už teďka přišla taková ulicha, že se trošičku zrychlí proud a že ty vodní rostliny odtlačí pryč, protože v tomhle chytat to je nic příjemného, ale sami vidíte, prostě vždycky to zkuste, aspoň na půl hoďky, aspoň na 40 minut, vždycky to zkuste, když necháte tu nástrahu na břehu, nikdy nic nechytíte. Já jsem to tam hodil, i když to bylo trošku nepříjemné, že ty rostlinky se prostě motaly do toho vlasce, ale přesto prostě přišla krásná plotice a já mám prostě nádherný zážitek z dnešního dne. Když koukám na dostravu, tak tam pořád vypadá dost, že ty mraky jsou hodně těžké, takže nevím, jestli ta bouřka nebo ta přeháňka, že nějak rychleji přejde, ale i kdybych dneska už nechytal, tak prostě mám zážitek. Ta plotice je na to jemné vybavení. Nádherná rybařina. Choďte na plavačku, je to nádhera. Haha, nechtělo se mi jen tak nečinně přihlížet na hladinu a koukat jenom jak prší. Zkusil jsem nahodit bez kamery a super, plotice jsou tam, jdeme ji pustit a jdeme zase chytat, akorát bez kamery, protože pořád dost hustě prší. Dneska to je naprosto šílená vycházka. Prší, teďka zase na chvíli přestalo, ale už se zase něco žene. Změna počasí, ale svědčí těmhle nádherným plotícím. Další plotice jako buchta. Není úplně rekordní, ale podívejte se, jak je nádherně stavěná, jak je krásně vysoká. To je prostě úplně, tohle je pro mě balzam na duši, nádherná ryba. Je strašně zajímavé, že minulou vycházku jsem tady chytal jenom perlíny, nebo ne jenom perlíny, ale především perlíny a teďka o perlína nezavadím a chytám jenom tyhle krásně velké plotice. Tohle je prostě bomba, tohle je bomba. Jdu rychle ještě přikrmit a jdeme na ně, protože musí tam být ještě další. Tak jo, na to, jak jsem myslel, že tenhle lov bude stát s prominutím za prd, tak další krásná rybka. Tahle byla nádherně divoká, nájemné vybavení, prostě zážitek. A super, super, ta změna počasí těm plotícím skvěle svědčí a berou. A já si to tady užívám. Za chvíli ale bude tma, tak ještě si půjdu zachytat a uvidíme, jestli ještě přijde něco většího tady tu divošku jdeme pustit. Tak dneska mě to hodně baví, hlásím další rybu. No jo, zase krásná ryba. Dneska to je jeden z nejlepších lovů, co jsem kdy na tomhle potoce zažil. Nádherné ryby, nádherné souboje, nájemné vybavení. Škoda jen, že vůli té přehánky jsem nemohl natočit jiný to nejlepší a to jsou záběry na ten splávek a souboje na to jemné vybavení, ale podívejte se na to. Tohle jsou prostě
krásná, krásné ryby, krásná plotice další. Jdu ji pustit, protože se jí to očividně nelíbí a jdeme ještě zkusit nahodit, ale už tak za 10 minut bude úplná tma, tak uvidíme. Tak jo, kamarádi, paní noc už se pomaličku hlásí ke slovu, začíná večera. Já už pomalu budu balit. Na to, jak dneska to vypadalo hodně bídně ze začátku, tak nakonec to byla jedna z nejlepších vykázek, co jsem na tomhle potoce zažil. Nádherné plotice, krásně zdravé, prostě paráda. Strašně mě mrzí, že kvůli té přehánky, kvůli té prutry, že jsem nemohl natočit to nejlepší, a to jsou ty záběry na splávek a souboje na jemné vybavení, ale toho se snad dočkáte příště. A sami jste dneska viděli, že to obrovské kouzlo plavané. Minule jsem tady chytal především perlíny a teď jsem si to užil s nádhernými ploticemi. Já strašně moc děkuju za to, že jste se podívali na tohle video. Budu rád za jakýkoliv komentář, za jakýkoliv dotaz ohledně lovu na plavanou. A doufám, že tohle video se vám líbilo minimálně tak, jako to minulé. Pokud vás láká lov na plavanou, určitě to vyzkoušejte. Je to obrovská zábava. Sami jste viděli, že můžete chytat i pěknější ryby. Pokud budete chytat takové plotíce na takhle jemné vybavení, je to opravdu superová rybařina. Strašně moc děkuju, že nás sledujete, že nás čtete. A já už se s váma rozloučím. Ať se vám daří. Ahoj.